Postavy v knihách. Píšeš knihu a nevíš, co s postavama? Co je to postava v literatuře? Postava v knihách je většinou bohatě vykonstruovaný člověk, který má nějakou tendenčně vytvořenou povahu, z který chce autor představit čtenáři nějakou sérii postojů a hodnot, nějaký předpoklady, předsudky nebo i kulturní normy, které jsou pak důležitý k pochopení větších myšlenek v tom konkrétním díle. Postavy můžou být vývojový, nebo nevývojový, statický. Často můžou v knize dvě postavy tvořit nějaký protipoly, nějaký kontrast. Stejně jako může být klíčový pro příběh nějaký jejich vztah navzájem. Určitě by vás napadlo nějaký dílo, ať už film nebo kniha, který závisí právě na interakci mezi postavama, aby předalo nějakou message. Můžete se soustředit hned na několik postav najednou, jako třeba v realistických románech. Ať už na Větrný hůrce, kde máme rovnou 3 generace postav. Nebo díla světového realismu jako Paní Bovaryová, Anna Karenina, Zabiják. Postavy ani nemusí být lidi, můžou to být třeba zvířata, jako v Orwellově Farmě zvířat. Udělejte ty postavy něčím zajímavý, ať už je to vzhled, nějaký zvyk, něco, co furt dělají, způsob, jakým mluví. Lište je od sebe něčím, udělejte je něčím zvláštní, dejte jim nějakou klíčovou roli pro ten příběh. Plně si je vymyslete, nebo je udělejte podle někoho, koho znáte. A pak je z toho klíčový román, jenom když změníte jména. To se můžete soustředit jenom na jednu postavu, která bude vypravěčem celého toho příběhu. To všechno je na vás. Každopádně postavy jsou strašně důležitá věc, kterou by většina románů měla mít a na kterou by se neměl autor jen tak vykašlat.